Tak dobrý den, zdravím vás u svého dalšího videa, kde budu recenzovat malej Parkside akušroubováček. Byl koupený, tuším, za 400, jestli se nepletu, takhle komplet. On se ani jinak neprodává než takhle komplet a jsem s ním docela spokojený. Za ty 400 rozhodně udělá dost práce a popravdě, když ho porovnám se šroubovákem od Makity, který přichází takový dlouhý bedně, tak je, řekl bych, i lepší. Ne sice v krouťáku, ale v tom, co vydrží. Takže, základní popis, a to je jenom můj popis, protože ho používám v práci. Dostanete takovouhle krabičku, normálně, jakou dostáváte k zelenému nářadí. Takže to znamená, že tyhle ty splně jdou z toho vydoubnout. Znamená to, že má plastový pant. A znamená to, že vám pohltí první dva nárazy. Takže je hrozně měkká. Ale za 400 můžete být rádi, že to takhle otevřete. Hele, ono v tom je šroubovák. Jo. Ten samý šroubovák si branduje, tuším, i Extol Craft. A ještě někde jinde jsem ho viděl, takže pro to nářadí to případně bude platit taky. Starší verze měly nabíjení přes DC konektor umístěný tady. Novější verze mají nabíjení přes micro USB. A ty nejnovější tuším přes USB-C. Dostanete trafíčko, který dá 5 V a 1,5 A. To trafíčko teda už při 1 ampéře v jednom případě z několika docela šeredně píská. Proč pískají spínaný zdroje? Protože tam máte takový trafíčko opravdu, který má feritový jadírko. Proč to říkám ve zdrobnělinách, protože tady v tom případě to je hrozně mrňavý. Ne jako v běžných trafozdrojích, těch velkých, který znáte. A ono to prostě rezonuje, no. A když ta nabíječka pracuje na nějaký slyšitelný frekvenci, na 5 kHz, tak to prostě slyšíte, nebo na 10 kHz. Běžný člověk neslyší od nějakých, já nevím, 15 kHz, záleží, jak jste mladý, starý, jestli máte hudební hluch, hudební sluch a tak dále. Kabel je dlouhý, myslím si, že metr a půl. Jo, kabel je dlouhý metr a půl. A je spíš, řekněme, spíš té čínské kvality. Ale zatím drží. Já s tím nabíjím teda jen svýho šroubováka, ale často se mně stává, že přijdu do práce a kolega si z toho nabíjí telefon. USBčko, pozor na to, ono je dost krátký, takže u některých zařízení vám nemusí dojít až úplně do konce. Tady v tom případě samozřejmě dojde úplně do konce. To svému až nakonec, protože na tom to nejlepší. Dostanete k tomu tady ty byty, máte i na fotkách v Lidl shopu. Vlastně já používám PH2, PZ2, občas PH1. Jo. Máte k tomu i Torxy a tak dále. Ty byty jsou to byty lidlovské kvality. To znamená, tady s tím šroubováčkem tím nic neuděláte, těm bytům. Nic neuděláte, protože on vyvine maximálně, řekl bych, kolem 8 Nm. Kdybyste je upnuli do vrtačky, začali s nima něco rvát, tak vám můžu říct do 12 Nm. To znamená, cvak, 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 cvak. Do tohodle jim nic neuděláte. Jo? Ale jakmile je budete rvát navíc, tak riskujete, že si je vylágrujete, zlámete, vohnete, zničíte, poškodíte, odřete a tak dál. Takže tady ty byty opravdu odpovídají tomu šroubováčku. Prodává se i různý jiný sady bytů, tohle to je jedna z těch, který už se bohužel neprodávají, proč říkám bohužel, protože jsou dlouhý. Já jsem strašně dlouho jsem scháněl dlouhý byty. Kvůli tomu, abych se dostal do některých zařízení, jako jsou některé stykače a tak dále. Mají 10 cm a jsou dobrý, fakt dobrý, ale prostě jakmile jim dáváte víc, než zvládnou, tak se vám například, to bude vidět na té PZ2, tak se vám ta hranka, aby to bylo proti něčemu novýmu, ta hranka, nejdřív hranka a potom i zbytek, se vám trošku odrbe. Tady ty dva byty jsou jiný, to není k tomu. Jo, tady ta sada je dobrá, ona se dá krásně strčit jednak za opasek, což já teda jsem v životě neudělal u žádného věcí, u žádného nářadí, anebo se dá strčit do performancového kufru, o kterém už jsem mluvil, a vlastně všechny krabičky těch hrozně růst tam dají strčit. Tak
pokračujeme zase teda aktivity, kterou si koupíte za ty 400. Máte tady potom tadyhle ten držáček na malý byty. Díky bohu je magnetický, nemá tam to debilní pérko, protože hodně držáčků on teda na to pérko má přípravu, jo. On tam má to vybrání v sobě, ale díky bohu ho nemá. Bývávaly držáčky, které měly takovej drátek v sobě. To zase přeostřilo. A ten drátek, když jste si to koupili, tak vám, tak ten drátek tam byl samozřejmě po té koupi. No a za měsíc tam už ten drátek nebyl. Za měsíc, za díl, za míň, to je jedno. No a ten drátek tam nebyl a ten byt jste tam dali a on mám takhle vypad. Tady to má magnet. Spolehlivý řešení. Pokud ten magnet se neodlepí, tak to prostě bude v pohodě. Jo? Takže tohle je dobrý. Samozřejmě opět, ani tady na to nemůžete aplikovat, kdo ví, jaký krouťák. Ale k tomu šroubováčku to je naprosto cajk. Z těch dalších bytů, já nevím, kolik to má, nějakých 5 centiáků, 4 centiáky tak nějak, máte ještě PZ2 a plochou 5. Tu PZ2 používám no, docela často. PZ a PH2. Po té PH2 už musím šahat do ty dlouhé sady, anebo tadyhle tohleto plus tohleto. Přecházím k tomuhle tomu, takže jak už jsem řekl, můžete do něj dát. On má vlastně tady to upínání, kde vlastně stáhnete k sobě tady ten prstýnek a vám se tam uvolní takový dvě pružinky z boku. Ten mechanismus je dobrý namazat. Strčte, vemte si byt, dejte na něj vazelínu trošku a několikrát ho tam strčte a zase vyndejte. Bude vám to líp teďka a do budoucna určitě líp. Jo? Stalo se mi už několikrát, že jsem tam strčil byt s velkou slávou, jsem si šrouboval a potom ježišmarja, já ho nezmáčknu a nevytáhnu. Takže mazat. Platí to i u SDS, vrtaček nebo kladiv. Nebo mazat. Tady stačí jenom jednou tam dát vazelínu, projet to. Někomu tomu může něco připomínat, řekněme, no. To je jedno. A pak už se to namaže. Můžete udělat samozřejmě i to, že tady ty pidibity, které jsou do toho magnetického, původně strčíte sem do toho. Jenom se vám stane to, že takhle vám to sice cvakne, ale on vám takhle držet nebude a zajede ještě malinko níž. Ale když jste omezený prostorem nebo prostě nepotřebujete, kdo ví, jak dlouhý věci, pak samozřejmě takhle to je taky v pohodě. Ale pozor, když šroubujete nějaký šroubek a zajíždíte a ten šroubek někam zajíždí a třeba se jedná o nějaký jistič, tak většinou potom tady tím narazíte na hranu toho jističe, na jeho vlastně tělo. Jo? Samozřejmě můžete do toho magneťáku dát i tady ty byty. Jo. Jenom abych vám ještě ukázal, krom toho magneťáku a toho blbýho s tím pérkem, ještě existují tyhle ty. Ty jsou taky dobrý. To jsem teďka vzal z té dlouhé sady. Ten má vlastně stejný mechanismus jako ten vrtáček, jo, je takový trošku zasekaný. Takže když potřebujete něco hrozně dlouhého, to už jsem jednou taky udělal, tak si to vezmete takhle, takhle, případně ještě další. A takhle jo, a máte 20 cm a můžete s tím někoho píchnout, kdo je hodně daleko, anebo v mém případě přišroubovat trafo. Tak, to je k tomuhle tomu. Je dobrý, že v tomhletom případě Parkside věděl, co dělá. A věděl, jak se to dělat má a nemá. To se mi na něm líbí. Ježiš, jak to bylo. Takhle, snad. Jo. Tak. Samozřejmě v tomhle tom vám budou držet, teďka budu trošku masochista, budou vám tam držet i tyhle ty vrtáky, jo. Jsem masochista, já vím, no, neměl bych. Ale ono to docela jde, jo. Samozřejmě nemá to kdo ví, jaký výkon, jen tak pro pobavení do dřeva to ještě šlo, kdybyste... Jo, byli někde na poušti a měli byste jenom Parkside malýho a tenhle ten vrták a potřebovali jste provrtat, já nevím, něco do studny, tak jako uděláte to, jo, ale řeknu vám na rovinu, nejde to. Já se jdu uvařit kafe, uvařím si i čaj, možná si ještě na chvilku zdřímnu, nevím, no, zítra by to mohlo být, jo, možná pozejtří by to mohlo být, když se podíváme. Skoro nic to nepak to vůbec tady to je. Tadyhle, skoro nic to neudělalo. Jo.
Takže ne, aby vás to napadlo. Tohoto vůbec nedělejte. K tomu to není vůbec určený. Jo. Tady ty vrtáky, ty jsou doma kit. Ty nejsou do tady toho malého šroubováčku, který má, kolik to může otáčet. Já nevím. Tady to možná budou psát 200 otáček. Jo. Na vrtání potřebujete aspoň 1500. Což třeba ta Parkside Performance má 2000. To je ohromně silná, ohromně rychlá. Takže to jsem skončil s tím vrtáním, proč jsem to odhodil, nevím. Tady máte nastavení krouťáku. Samozřejmě, že to funguje. A tady v tom případě... Prdele, budík. Omlouvám se. Zavři se! No. Tady v tom případě i ta šestka funguje, jo? U vrtaček jsem si ověřil, jak u černý performance, tak i u ty zelený, že tenhle ten stupeň rovná se tomuhle. Ten poslední prostě nic neomezoval. To bylo celkem dost zavádějící a mě to dost nakrklo, že jsem se už docela vyškolil díky tomu. A tady v tom případě ta šestka je vážně šestka. A ten max je, když máte plně nabitý stav, přibližně 8, bych to tak nějak odhad. Jo? Ten vrtáček, ten šroubováček má pracovní přísvit. Nechá se používat jak takhle, jako běžný šroubovák, jenom je trochu tlustší a křivější, tak i jako pistolovej. Samozřejmě já ho používám jako pistolovej, protože to je prostě příjemnější do ruky. Ale nechá se i takhle. Má i brzdu, takže s ním neotočíte jen tak rukou. Jo? Takže tady má ten pracovní přísvit, jak jsem říkal. To ale není jediný světlo, který on má. Má ještě tohleto světlo. Já se přiznám, já jsem s tím stříbrným otáčel. Hledal jsem se, vším jsem hejbal, všechno jsem ohejbal, všechno. Pak jsem si v návodu přečet, že to mám zmáčknout. A svítí to velice dobře. Tady to ani vlastně nepoznáte, že to svítí. Jo, tohle to je fakt dobrý jako baterka, prostě někde nevidíte, nejde elektřina, vypad prout, nebo se někde zavřený ve skříni, někde vás tam zavřelo ve skříni se šroubováčkem a vy si jste schopný posvítit. Starší verze měly 4 ledky, ty s tím DC konektorem, tady ta má jenom jednu, svítí trošku hůř. Tak, to zmáčknu, dám ho zase do té pistole. Máte normálně běžný přepínač chodu, jako jste zvyklí z vrtaček, přičemž ta prostřední poloha je pojistka. Jo. Co tady chybí, někomu to může chybět, je vlastně rychlostní regulace. Tohle to prostě buď to nejede, nebo jede, nebo nejede. Nic mezi tím není. Zároveň během chodu vám ukazuje stav baterie. To je k tomu. Nabíjení je tady vyřešeno docela šalamounsky. Samozřejmě si ho nabijete z USBčka v počítači, nabijete si ho samozřejmě i z originální nabíječky, to je logický. A nabijete si ho i, co pak můžete tady odpojit? Od čeho je tohleto? Od toho, co nabíjí, od toho, co už nabíjí. Když si ho jste schopný nabít samozřejmě i třeba z telefonu s OTG redukcí. A tady během nabíjení svítí silnic červená a docela vodost silnic. A když je to plně nabitý, tak zase svítí takhle silně zelená. Takže vy prostě kolem něj projdete a na první pohled vidíte, jestli se nabíjí nebo jestli už je nabitý. Ty barvy prostě svítí silnic než ten zbytek, je to tady vidět. Jo, to domysleli. Tak to bylo k tomu nabíjení. A nevím, co bych o tom ještě dalšího řekl, snad jenom to, že ta baterka má 1,5 amperhodiny. A dá se říct, že toho moc nesnese a moc nevydrží. Jo? Ta baterka, jakmile už s ní děláte pár minut, tak je znát, že hrozně ztratila schopnost dodávat proud
a ten krouták toho šroubovačku strašně rychle klesá. Připravte se na to, že když prostě pojedete jeden šroubek za druhým, tak na nějakým, já nevím, když budete šroubovat na 6 Nm, tak na nějakým asi 50. šroubu už bude potřeba fakt nabít. Jo? Takhle se bavím o šroubování do železa, kde vlastně máte hodně malý odpor a teprve až nakonec to udělá cvak, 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 cvak. Tady se můžu... Já se pokusím najít M5 šroub, udělám střih. Našel jsem M5 šroub. Můžeme si všimnout hlavičky, půlkulatý a je to PH2. Takže já budu správňák. Já samozřejmě bych tam mohl strčit PZ1, PZ2, PZ3, PH1, PH3. Ale to strčím správně, co tam má být PH2. Takže si vezmu magnetické prodloužení. A tady si vytáhnu PH2. A to jsem ještě neřekl, ale co si z toho asi všimli. Takový ty častí rozměry jsou tam zdvojený. Je tam dvakrát PH2, dvakrát PH1, dvakrát PZ1 a dvakrát PZ2. To je dobrá věc, protože když jeden ztratíte, protože ho požáte často, tak tam máte druhý. Takže já ho tady. Cvak. Jo, jinak samozřejmě jde to tam stačit jenom, jakoby jenom takhle, jo, ale já mu trochu pomáhám. Tak, šroubek. Sed do toho, jak padl na hrnec. Je to na videu vidět? Není moc, když to je rozostřený, že? Já tam mám 6 Nm. Ty vole. Bylo to moc. Ten plech je hrozně lehký. No, já si tam nastavím 2. Otázka, jestli to teďka povolím. Nepovolím. Tak zpátky 6. Povolím. Jo. Jako trochu si počkáte. Teďka, já nevím, abych to udržel v ruce, si dám 2. Takže teďka mám tady šroub, čumí mě asi o nějakých, já nevím, 15 mm přibližně. Jo. Takže při těch 200 otáčkách to prostě trvá. No tak. Zase budem dám tam 1 Nm. Hotovo. Jo. Samozřejmě, když to šoupnete do vrtačky, tak máte hodně vyšší otáčky. Samozřejmě, že vrtačky mají hodně vyšší otáčky, kor na 2, nějaký 2000. Takže... A je to venku. Jo. A je to uvnitř. A já jsem teďka neomezoval krouták, tak proto jsem zpomalil na konci. Jo, takže suma sumárum. Ještě bych možná řekl ještě jednu věc, teda před tím suma sumárem. A to je to, že na to, jak je levný a jak je jednoduchý, je docela spolehlivý. Vlastně my jsme v práci měli 3 kousky. Jo, to bych si taky musel dát větší krouták, že? My jsme v práci měli 3 kousky. A po 3 nebo 4 letech, po 3 nebo 4 letech u jednoho odešel tenhle ten přepínač chodu. Jsem to rozebral. Byla to ještě ta stará verze, co měla vlastně nabíjení tady. Takhle ďup. A jo, při nabíjení ho nemůžete použít, ale to je normální. A když jsem ho rozebral, tak jsem tam viděl jednu baterku litiovou 18650, takže běžná litiovka, tady najdete v desetinásobném množství tady v těch 4 Ah baterkách třeba. Jo, byla hodně podobná jakoby rozměrama technologií takhle pro laiky, samozřejmě jiná kapacita, jiný vnitřní odpor. Byl tam nabíjecí obvod a tady to je řešený tak, že tohle je přes mikrospínač, který spíná MOSFET a za tím MOSFETem se nachází přepínač chodu, který vyloženě jenom reverzuje plus minus toho motoru, jestli půjde plus minus takhle nebo takhle. Jo. Tak to tam vlastně funguje uvnitř a ten přepínač teda bohužel přepíná mechanicky ty ampéry, takže uhořil. Uhořila mu jedna půlka. Vypínač, který jsem koupil jako náhradní,
Bohužel, jako jo, trefil jsem se do rozměru naštěstí, ale bohužel nemá tu středovou polohu. Jo, takže buď to je takovejhle chod, nebo takovejhle chod. Nepořídíte ho dát do té střední polohy, že nemá tu nulu, jakoby tu nulovou polohu, že nemá, že má buď to tam, nebo tam. Že je dvoupólovej s dvouma polohama, tohle to je dvoupólovej se třema polohama. 0, 1, 2. To je jediná jeho nevýhoda, ale řeknu to takhle, byla to oprava za 14 korun plus pošta, protože to bylo v e-komu. Objednával jsem to z firmy e-com, ecom, ecom.cz. Měli to tam v nabídce, byl rozměrama hrozně podobný, měl i podobný rozteče, v podstatě stačilo ho jenom trošičku vohnout ty nožičky a pasoval tam. A stál 14 korun plus poštovný, já jsem teda k tomu rovnou něco přibalil, aby mě nepřišel balíček za kdo ví kolik korun a v tom nebyl takovýhle malinký přepínač. Dal jsem tam na přepínač, přepájel jsem to, samozřejmě, že to bylo mikropájkou, ne pistolovou trafopájkou, to ne. Jo, udělám někdy recenzi na plynovou pájku a na mikropájku Parkside, to taky plánuju. Porovnám ji s pájkama, co mám doma. No a přepájel jsem to, normálně ten šroubováček prostě zase jede dál, naprosto v pohodě. Jo, takže tady se opravdu nemá co rozbít, maximálně to, že prostě budete něco rvát, nebo že vám upadne, přeci jenom úplně mu chybí pogumování, ale ukažte mi, kde seženete šroubovák za 400. Který šroubovák za 400 seženete? Možná nějaký seženete, to jo, ale bude mít 4 Nm. Tohle to má 8, když je plně nabitá. Samozřejmě, že když to, řekněme, když už šroubujete dost a je to znát, že už je vybitá, tak to poznáte podle toho, že ani těch 6 už nedá, no, že už u toho jako vážně bude končit. Ale to už to fakt dřív píchnete na tu nabíječku, protože vám to prostě nebude stačit. Naprosto to dostačuje pro nějaký. Co s tím šroubuju? Já s tím šroubuju kabelové žlábky, které jsou plastové, protože ty stejně nemůžu moc rvát, jinak bych je zničil. Šroubuju s tím cívky na stykačích, které vyžadují tak ty 4 Nm víc ne. Samozřejmě, že stykače jističe, ty šroubuju většinou na 8 až na 12, což je mimochodem maximum tady těch bitů. Bezpečný, pak už je lágrujete, pak už je zničíte, protočíte, vylágrujete, zlomíte a tak dále. A proto, co to používám, to naprosto bohatě stačí. Je to prostě pro nějakou malou kompletaci, nějaký malinký šroubování. Jo, nábytek z IKEA, tím asi nesežroubujete, to asi ne, protože dřevo přeci jenom představuje trochu odpor celou dobu, ale když s tím chcete šroubovat, to, co například já, nějaký cívky, stykače a takové věci, tak je to hrozně lehká věc, hrozně levná a ona i docela vydrží. A i kdyby nevydržela, máte sadu bitů za 400. A za 400 ani to není špatný i s tím kufříkem. A tohoto se vám nerozbí. Jo, a ještě máte parádní nabíječku na telefon. Sice nepodporuje Qualcomm Quick Charge, ani Dash Charge, ani ten Power Delivery, ale dávám 1,5 A, takže jako je to docela dost dobrý, řekněme, dost dobrý argument, proč si ho koupit. Samozřejmě, jestli ho využijete, i kdyby se vám rozbilo, prostě máte hezký kufřík na nabíječku a nabity. Jo? Ale on se nerozbije. Máme jich dohromady pět, jestli se nepletu, tři ty starý, dva ty nový. A všechny jedou naprosto v pohodě. Oni teda teďka už mají menší využití. Teďka už vlastně takový ty jemné věci děláme trošku míň. Prčic. Ale jako jsou v pohodě tyhle ty šroubováčky. Jenom prostě ta baterka toho moc nevydrží. Oproti vrtačce, která ale váží něco víc. Jenom teda tak pro obrázek, abyste si porovnali velikosti. Tak je to docela markantní rozdíl. Jo. A hlavně váhovej. Tak, já končím svoje video o šroubováčku. Jestliže tamto byl akuvrtací šroubovák, tak tady to je pouze šroubovák. Bez toho slova vrtací, to už jsme si ukázali, že opravdu třeba s tímhletím bych vrtat nechtěl. Jo? Ale musím říct, že třeba zkoušel jsem to jen tak ze srandy do plastu a do plastu to jako vyvrtalo, to je jako jo, ale do ničeho jiného s tím nic nevyvrtáte. Tak, tím končí tahle recenze. Snad jsem tam pokryl tak nějak všechno.
jsem s ním spokojený na to, kolik stál, jak je malej, tak samozřejmě je to docela dobrý pomocník na takovýto malý šrobování. Tak já končím tuto recenzi a my se uvidíme u něčeho dalšího.